dvakrát. Jej! Máme to! Kurva. Máme bílé, ale to je úplně k hovnu stejně. Stejně úplně k hovnu. Já vím, jak to udělat, chat. Já vím, jak to udělat. Musíme začít tím úplně nahoře. Podle každý barvy, takže tady musí být červená. Co to je? Aha, jo. Jo. Ano. Už tady... Co? Co dělá tohle? Jasný. Takhle. A my musíme prvně zařídit, aby to bylo... Aby to bylo postupně, takže... Potřebujeme dostat tady, a my potřebujeme tady dostat bílou. Ale musíme to udělat v tom správném pořadí, aby se to dalo otáčet. Takže tam je žlutá, tam má být červená. Takže my tam musíme ještě dostat... Doprava zelenou. Teď nahoru zelenou. Už tady je jedna na... Jo, chápu, no. Já to chápu. Chápu to. Ale proč tam je no, v jedné... Jaké barvy je pět? Já nechápu, na co je tady ta pátá. Jestli tam... Ne, prostě jde asi o ten základ, aby tady byly čtyři a jedna je navíc. Jedna je navíc akorát. Jo, chápu, aby se s tím dalo posouvat. Rozumím tomu. Takže to nehraje roli. To znamená, že... Dobrý. Už se do toho dostávám. Už se do toho dostávám trošku. Tak, tak. Zelená. Musíme to dostat prvně. Jo. Tak. Tady musíme dostat tu třetí. Že potřebujeme tu zelenou, aby se dostala nahoru. To znamená, že... Potřebujeme uvolnit tady to. Musíme dostat ještě zelenou na čtvrtou pozici. To znamená, že posuneme tohle. A máme zelenou nahoře. Znamená, že vrchní už máme. A máme to naopak. Kurva. Žlutá jině, kdyby se posunula, pak už to nemůžeme posouvat. Žlutá, zelená, máme to hezky složený.
To znamená, že tady máme žlutou a my potřebujeme dostat červenou tady. Ale to nejde, jak pak z této pozice, no jasně, musíme to udělat o jednu. To znamená, že ano. Tady je žlutá a to pak půjde dolů, takže žlutou. To znamená, že tato žlutá musí být červená. To znamená, že posuneme... jednu takhle. Červená půjde sem. Ale máme to naopak. Máme to naopak tady. A tady nemůžou být dvě žluté. Tam nahoře nemůže být žlutá, to nebude fungovat. Ne, to je vlastně jedno. To je vlastně jedno, co tam bude. No není to jedno. No, je to jedno, protože to pak posuneme a dáme to jenom dolů. Pak to dáme akorát dolů. Jasný. Jo. Takže jestli tady momentálně máme žlutou, tak tady... jo. Tady máme žlutou... to znamená, že na těchto místech... že by to chtělo prvně řešit spodní. Že to chce prvně řešit první řadu, tuhletu. OK. Rozumím, takže tohle otočíme dvakrát. Dáme to dolů. Vždycky to musí být o jedno, to znamená, že... tady musí být to, co je tady. To znamená zelená. Tady musí být zelená, takže to otočíme. Tady musí být na zelené. Musí být bílá. Co robíš? Tady musí být bílá. Ale zároveň to nemůžeme posunout takhle. Bílá musí být... tady no. A tady musí být žlutá. Zelená, červená, zpátky dolů. Tak. Tak co ti jebe? Tady
musí být bílá. Tady bude zelená, tady musí být bílá. Tady musí být bílá. Já se z tohohle fakt asi zeseru totálně. Ale kdyby tady byla teď červená, tak už to mám. Kdyby tady byla červená, tak už to mám. Kde já potřebuju červenou? Tady. Kurva, já jsem se lekl. Ne, mám naopak! To see if I still feel. Zdravíčko, pane! Piči! Zdravíčko, Marku, díky strašně moc za to 200, páďo, šéfe. Díky strašně moc za tak velké dono, šéfíku. Díky. Díky. Díky, Marku, díky, šéfe, za tak velkou pecičku. Díky. Díky strašně moc. Jsi zabiják. Jsi zabiják. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain. The only thing that's real. Kurva, tak tady asi budeme ještě tak 5 hodin, chat. Tady budeme asi ještě tak 5 hodin, takže si udělejte pořádné pohodlí. Díky, Marku, za to 200 pádio. Díky, šéfe, díky, šéfíku. Velice cením, velice cením. Díky. Díky. Díky, šéfíku. Díky. Thank you.
Přemýšlím. Čomina. Kokocina, kokocina. Kámo, doslova ta celá hra je absolutně jednoduchá a pak tam prcnou tohleto? To nemyslí přece vážně, ne? To nemyslí, nemůžou myslet vážně. Thank you.
So. Dobro, evo, travi materaz. Nervi mama kokot. Čo? Sejska pojebane, evo. Tak, vypijem ale tri kvabe, pa kaj.
Tady potřebuju bílou. Už
že zase mám nohy odhoven. Už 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 zase mám nohy odhoven. Pane inženýr Smrádek, díky za 5 gifted, převelice šéfe, děkuju pane. Děkuju moc za 5 obdarovaných sabů, díky šéfe. Velice cením, děkuju, děkuju. Díky šéfíku. Díky za 100 bitů, Blue Checkre. Když to otočím jednou, tak tam padne žlutá. Aha, to znamená, že tady potřebuju. Tady musí být červená, žlutá. A tady musí být bílá a... Tady musí být zelená, bílá. Takže tady potřebujeme červená, žlutá a tady potřebujeme bílá, zelená. Jo. Bílá, zelená. A tady červená, žlutá. OK. Bílá, zelená. Bílá, zelená. Červená, žlutá. OK. Myslím, že to máme. Ne, tady není...
tady musí být červená, žlutá a tady nesmí být nic. Tady to musí být takhle. Tady to musí být takhle, v tom případě... Dívejte, tady musí být červená, žlutá, tady nesmí být nic a tady musí být zelená... Bílá... Zelená... Kdyby tady byla Že zase mám nohy odhoven.
Díky Mordy za ten gifty cap, díky šéfe, díky. Velice cením, děkuji.
Sláva, ty vole. Máme, máme první kolco. Máme druhé kolco. Ne, nemáme. Do piči, nemáme. Idiot. Jo, máme? Ne, nemáme. I don't want peace. I want problems, always! Koukal jsem ve Instagram story. Jistě jeden se jistě tím užívat tuhle pičku. Tuhle pičku? Díky Zimčeku za tu pajdu, díky šéfe, díky strašně moc. Díky panem.
Díky, Kačena, jo, díky za 100 bitů, děkuju. O jednu řadu všechno.
O jedno, kurva, o jedno.